Vítám vás u mého dalšího videa, já jsem Luposa Ania a tohle video teda bude ESK. A ještě jsem omlouvám Luposa Corgi 12, že jsem ona mi tam napsala určitý otázky, ale já ještě trošku víc, tak jsem použila ty otázky, které měla Megan Queen pod videem, jestli to nevadí, promiň. A tohle video teda, jsem se na ní skoro zapomněla, i s mojí kamarádkou Luposo Natalie. Ahoj. Ale oni jsou taky na YouTube, jsem zjistila 2 Luposo Natalie, tak ona je ta novější. A my ji určitě zkusíme, když tak napište, jak se přejmenuje. A nevím, proč to zdržovat a můžeme jít rovnou na to. Takže první otázka. Kolik máš Luposo? Já teda mám osobně asi 53 Luposo a Natalie má... Já jich mám asi tak 30. No, takže tak. Další otázka. Jak se máš? Jo, jde to. Až na to, že tenhle rok moc nemusím z školy, protože chodím do 5. a moc mi to nejde. No, já se mám docela dobře, až na to, že skoro celý den jsem byla na gymnastice. Další teda natočíš někdy nějaký Luposo příběh? Já se teďko napište mi, to je, já nevím, ale asi jo, ale nevím o čem. Takže já musím ještě něco vymyslet. Co ty, Natalie? Já asi jo, a už by jsem jako měla nějakých pár témat. Další otázka. Tohle mi teda napsala Luposa Corgi 12. Vyměníš mi tu kóli? Já teda po další říkám, že kóli jedině za tu růžovou dogu, kterou máš, jinak ji prostě nevyměním, promiň. Ale tohle je moje odpověď. Další otázka teda. Těšíš se na Vánoce? Jo, strašně moc. Strašně se těším, až dostanu ty dárky, pojď ten stromek a pověřím tomu. Pardon. Takhle. A co ty, Natalie? Já taky, protože dostanu pennyboard. Jo, pennyboard. Konečně. Další teda je, natočíš vánoční edici videí? Jasně, asi natočím nějaký tagy, vánoční, podle mě nějaký vánoční speciál a určitě takhle nějak videa. Co ty, Natalie? Já taky a budu mít tohodle pingvína jako hlavního. Jo. Další teda, jaké máš nejraději cukroví? Já teda úplně miluju vosí hnízda a perníčky. Já miluji úplně perníky, ale vosí hnízda taky můžu. Další otázka. Tvůj oblíbený zpěváčka, skupina. Takže můj oblíbený zpěvák je, já fakt nevím, oblíbenýho zpěváka asi nemám, co ty? Já taky ne. Další teda zpěvačka, já moc neposlouchám zpěvačky, takže asi taky nenajdu. Já mám Lucii Bílou, nebo jak se jmenuje? No tak se vymáčkni, no tak nikoho. Katy Perry. Katy Perry. No. Skupina, já mám teda ráda Maroon 5, One Republic, taky můžu Slzu, no a takovýhle skupiny. Já Slzu, Kabáty a to je asi všechno. A tohle teda byly už všechny otázky. Jestli chcete Ask druhý díl, tak mi pište pod video komenty. Jestli vám tohle video líbilo, zanechte like. Určitě se podívejte na Natalie na kanál, má super videa. A tohle by bylo asi z tohohle videa všechno. Ahoj! Čau!